Před těmi 14 dny, kdy jsme se viděli naposled, tak jsme se zabývali tím problémem rozdílu mezi možností metafyzického poznání a vlastní aktualizací metafyzického poznání. A tu možnost jsme svěřili noetice, kterou sice Aristoteles nerozlišuje od metafyziky, ale v každém případě pro Aristotela ta vlastní aktualizace a pozitivní konstituce metafyziky je vázána ještě na další podmínky. Jo? Čili představíme a budeme se snažit zhodnotit, případně aktualizovat. Čili měli bychom dneska skutečně narazit na tu první kapitolu šesté knihy metafyziky. Ještě taková první kapitola. Vy to máte, jo. Patří to do meteorologie v podstatě. Čili nejdříve jsme se seznámili s tou první kapitolou, aspoň teda s tou úvodní částí, a budeme se snažit pochopit a aktualizovat tu Aristotelovu myšlenku. Takže ta šestá kniha, vidíte, že je nadepsána další výklad o povaze předmětu a úkolu metafyziky, rozstřídění věd. Čili tady už je patrná ta kontinuita, třeba s tou čtvrtou kapitolou, teda čtvrtou knihou, první kapitolou, kterou jsme se taky letmo zabývali. Čili rozstřídění věd a vztah metafyziky k ostatním vědám. Aristoteles říká, hledáme počátky a příčiny soucna, ale jak je zřejmo, pokud jest soucnem. Neboť zdraví a dobrý stav mají nějakou příčinu a počátky, prvky a příčiny mají též matematické útvary. Ale vůbec každá věda, jež se zakládá na myšlení v pojmech, anebo má-li v něm jen jistou účast, zabývá se zevrubněji nebo obecněji příčinami a počátky. Ale všechny tyto zvláštní vědy zkoumají určité soucno a zvláštní vymezený rod, nikoli soucno prostě, nebo pokud jest soucnem, ani nijak neuvažují o věci, co jest, čili o podstatě. Jedny z podstaty spíše vycházejí a ozřejmují ji smyslovým názorem, druhé si právě podstatu vzali za předpoklad a pak ukazují buď přesněji nebo méně přesně, co všechno náleží osobě rodu, o němž pojednávají. Je tedy zřejmo, že takovým návodným postupem není možný důkaz podstaty ani věci, co jest, nýbrž, že je nutný jiný způsob vysvětlení. Zvláštní vědy neříkají rovněž nic o tom, zda předměty, které zkoumají, skutečně jsou či nejsou. Neboť úkolem téhož myšlení jest objasniti, co jest věc a zda jest. No, dobře, čili stačí tenhle ten úvod. Čili je to formulováno relativně srozumitelně, čili myslím, že základní představu o tom, o čem Aristoteles hovoří, máme společenskou textu. Čili nejdříve trochu komentáře Tomáše z metafyziky. A uvidíme. Tak, dobře. Čili Tomáš komentuje tuhle první kapitolu a doufám, se vám dal správný text. Dobře. Ten paragraf 1144 v podstatě můžeme vypustit. Jo? Můžeme vypustit. A pojďme se podívat na paragraf 1145. Čili Tomáš by měl nás trošku uvést do toho problému Aristotelova. Uvidíme. Tam říká Tomáš, primo ostendit quomodo hex scientia, co znamená metafyzika, convenit cum alis in consideratione principiorum. Čili v podstatě tady z toho je patrné, že ta kostra, ta osnova tady té kapitoly bude vypadat tak, že Aristoteles srovnává metafyziku s ostatními vědami. Za prvé ukáže, čem je metafyzika totožná s ostatními vědami? No, podobná, řekněme. A za druhé, v čem se liší? Jo? Čili myšlenka je tato, je-li metafyzika věda
a existují ještě jiné vědy, než jsou metafyziky, než je metafyzika, tak pokud to jsou skutečně všechny vědy, tak budou mít něco společného. No, čili bude tam jakýsi společný aspekt, ale samozřejmě se budou taky lišit. Čili první důraz je na tu, řekněme, identitu mezi vědami v tom aspektu vědeckosti. Dicens, quod ex quo ens est subjectum in huius modis scientia, a říká, že protože jsoucno nebo skutečnost je subjektem neboli objektem, jo, v této vědě, v metafyzice, ut in quarto ostensum est, jak bylo ukázáno ve čtvrté knize, et quelibet scientia debet inquirere principia et causas, a jakákoliv věda musí zkoumat principy a příčiny, sui subjekty, čili řekněme předmětu, který zkoumá, quae sunt eius in quantum huius modi, čili příčiny toho subjektu, který je zkoumán, nebo objektu, který je zkoumán, kterému nutně náleží, by se dalo říct, nebo kterého nutně konstituují. Oportet quod in ista scientia inquirantur principia et causa entium, čili je nutné z tohoto důvodu, že v této vědě, to je z metafyzice, se zkoumá ohledně principů a příčin entium, čili skutečností věcí, in quantum sunt entia, nakolik jsou skutečnosti. Jo. Čili jenom si musíme si všimnout teďka, že velice často Tomáš hovoří o tom, že subjektum metafyzike est ens. Jo, ne objektum, ale subjektum. Což je jedno a to samé. Protože co se myslí tím subjektem? Patrně se používá ten termín subjektum, že subjektem metafyzických propozic je skutečnost. Jo? Čili existují metafyzické propozice, neboli metafyzické výpovědi, metafyzické soudy, ohledně skutečnosti. Čili v té výpovědi subjektem je skutečnost. Jo? Proto se tady říká, že subjektum metafyzike est ens. Jo? Ale je to úplně ekvivalentní k tomu termínu objektu, jo, předmětem nebo oblastí výzkumu a tak dále. Dobře. Čili Aristotelova myšlenka je tato. Je-li věda vědou, tak je vázána na odůvodnění a explikaci. A ta explikace je založena v čem? V odhalení příčin a principů. No, to je Aristotelova myšlenka. Čili pro Aristotela neexistuje věda, která by neskoumala příčiny a principy věcí, které spadají do její kompetence. Dobře, ale tady to bude muset upřesnit. Pokračuje Tomáš. Ita etiam est et in aliis sciencis. A tak je tomu také v ostatních vědách, čili zaměřují se na odhalení principů a příčin. A teďka příklad, že onam sanitas et convalescentia est aliqua causa, čili příklad z medicíny, čili zdraví a konvalescence nebo rekonvalescence, jo, mají také nějakou racionální strukturu a to znamená, jsou to, jo, dynamizmy, které mají určitou příčinu. Quam querit medicus. A medicus se zabývá tím, co za příčiny je zdraví třeba například, nebo jak je možné zdraví, jakým způsobem je zdraví možné znovu získat. Jo. Čili musí znát ty principy, jejichž aktivací se dochází k tomu žádoucímu stavu. Dobře. Et similiter etia mathematicorum sunt principia et elementa et cause. A podobně také v matematice existují principy, elementy a jakési příčiny ut figure et numeri, jako jsou třeba geometrické figury a čísla et aliarum huius modi quae perquirit mathematicus a podobné skutečnosti, o nich zkoumá matematik. A říká, et universaliter omnis scientia intellectualis, a obecně můžeme říci, že jakákoliv intelektuální věda, qualiter cumque participet intellectum, ať participuje na, řekněme, na myšlení jakýmkoliv způsobem, sive cit solum circa intelligibilia, ať se jedná o vědu, která zkoumá pouze inteligibilní skutečnosti, sicut scientia divina, jako je metafyzika, sive cit circa ea quae sunt aliquo modo imaginabilia, vel sensibilia in particulari, anebo to mohou být vědy, které jaksi jsou, mají předmět, který je představitelný principiálně a v konkrétnu se jedná o senzibilní skutečnosti, smyslově zachytitelné, ale když jsou konceptualizovány in universali autem intelligibilia, tak je pozvedáme na inteligibilní úroveň, et etiam sensibilia prout dehis est scientia, anebo se může jednat o senzibilní skutečnosti, nakolik jsou zkoumatelné vědecky, sicut in matematika, jako v matematice, anebo v přírodní filozofii,
sive etiam ex universalibus principis ad particularia procenat, nebo pokud se jedná o vědy, které jdou od univerzálních principů směrem k partikulárním skutečnostem, in quibus est operatio, kde se jedná o nějakou činnost sicut in scientiis practicis, jako v praktických vědách, třeba v etice, semper op, jo, čili tenhle ten výčet možná teďka není tak důležitý, ale to, co je důležité, teďka, co říká, semper oporter, vždycky je třeba quod talis scientia, že taková věda sit circa causas et principias. Čili, že každá věda, ať je jakákoliv, hledá nebo zkoumá příčiny a principy. Dobře, ale teďka je tomu dobře, je třeba pochopit, co Aristoteles myslí. Čili otázka, souhlasíte s tím, že jakákoliv věda, pokud je vědou, tak musí orientovat svůj výzkum směrem nějakým principům a příčinám toho předmětu, který zkoumá. A co se myslí těmi principy a těmi příčinami? To je ta otázka. Čili první odpověď, asi spontánní, je na základě trošku znalostí, jo, v Aristotelovi třeba samozřejmě metafyziky nebo filozofie přírody, jo, nebo etiky a tak dále. Čili všechno to, co Aristoteles považuje za vědu. Abychom řekli, že ty principy a ty kauzy jsou reálnými principy a reálnými příčinami toho předmětu, který se zkoumá. Čili pokud by to bylo tak, tak Aristoteles by řekl, každá věda se snaží odhalit reálné principy skutečností, ohledně nich organizuje ten svůj výzkum. A reálné příčiny, to znamená co? Konstitutivní příčiny věcí, například třeba materie, forma, jo? Když se jedná o filozofii, jo? Anebo ty dynamické příčiny, jako je eficientní příčinnost a finální příčinnost, třeba ve filozofii, jo? Nebo já nevím, ve fyzice eficientní příčinnost. Já jasně. Čili v páté knize, tohle je, když bychom šli do páté knihy, což je v podstatě ten takový filozofický slovník, jo, který je obsažený ten takový knize, tak je tam 30 hesel filozofických. A mezi nimi tedy figuruje jak příčina, tak i princip. A podle Aristotela základní rozlišení, nebo zaprvé je třeba říct si toto, že každá kauza, každá příčina je principem, ale ne každý princip je kauza. Toto je základní rozlišení. Čili každá kauza, každá příčina v každém případě je principem. Jo. Každá příčina je principem. Kdežto opak neplatí, neplatí, že každý princip je kauza. A dává tento příklad, jo. Čili vemte si, podle Aristotela, čili kauza, jo, to je ta aikia, jo, kauza, a princip byl arché třeba, že jo, v té řeči. Takže, jo, čili pro Aristotela třeba úplně to základní rozložení materie, forma, eficientní příčina a finální příčina, jo, a všechny tyto příčiny jsou zároveň principy, čili třeba vnitřní principy věcí, materie a forma, a vnější principy věcí, jo, jako je eficientní příčina a finální příčina. Dobře, a princip, nebo principium, jo, to je ta arche, nemusí a de facto nevždy je kauzou. Protože pro Aristotela kauza je to, co takzvaně fyzicky by se dalo říct, jo, ale ten termín fyzicky, co má fyzickou působnost. Fyzická, fyzická, ale tím tady myslí teď ta reálná působnost, jo. Čili kauzu Aristoteles požaduje reálnou působnost. Čili materie má reálnou konstituční působnost, forma reálnou konstituční, eficientní, reální, reálnou kauzální, teda eficientní a finální taky. Jo, tam je působnost nějaká velice reálná pro Aristotela. Když to princip je, nebo je počátek věci nějaké, nebo, jo, no, řekněme věci, teda nějaké skutečnosti, kde se nevyžaduje reálná působnost. Takže Aristoteles dává příklad, bod je principem třeba polopřímky, nebo přímky.
nebo 13.4.2006 je počátkem neboli principem určité, třeba určité historické epochy, můžeme říct. Jo? A z tohoto časového hlediska neříkáme, že tam je reálná působnost toho principu, to je prostě časové označení pouze. Jo? Nebo v tom geometrickém úkladu, tam je to markantní, jo? Že ten bod nemá reálnou působnost ve vztahu k tomu, co už principem není, čili k tomu následnému. Jo? Čili tohle by byla ta definice, nebo definice rozlišení kauzality a principu. Že ta diference je v té reálné působnosti. Přitom je jasné, že kauza má principiální povahu. Jo. Matérie je principem, je materiálním principem, forma formálním principem, eficience eficientním principem a finální příčina je také určitým principem věci. Je dobré, to jsem dostal, jo? Po velký námaze. My jsme totiž už rezignovali, jsme říkali, že už asi nepřijdete. No. Zkusili jsme to obejít, a někdo vypadal na štěstí, já jsem se dohodl na nějakého Němce, že nám přijde otevřít, ale druhý den někdo vyšel, tak jsme si ho dostal. To je výborné. Dobře. Jo? Čili to, tohle je ten rozdíl. Jo? Čili to je, je to srozumitelné, jo? Je tohle to srozumitelné? Jo? Nebo tam... Principem nějaké události, jo? Třeba, já nevím, když řekneme, že počínaje dnešním dnem, a to je ten počátek, čili počínaje dnešním dnem se zahajuje výuka filozofie v této instituci, třeba se řekne. Jo? A tam není reálná působnost žádná, čili nakolik se dívám na ten problém z tohoto hlediska, tak nezohledňují žádnou reálnou působnost. Jo? Když pak řeknu, že ano, od toho dne učitelé začínají třeba vyučovat nějaký obor, tak samozřejmě kauzálně třeba působí, čili tam je ta kauzalita. Ale udání časového momentu, od nějž se něco odvíjí, není indikace reálné působnosti. Fakt může být principem. Fakt, nakolik je kladen jako první ve vztahu k něčemu následnému. Ale přitom tam není reálná působnost. No, čili musí tam být posloupnost. V každém případě tam musí být u té principiality posloupnost. To znamená, je tam prius et posterius. Jo? Čili to, co je principální, jo? To je ten princip, jo? To, co je posteriorní, to, co je následné. Což tady už samozřejmě, když se potom bude hovořit o analogii, tak pro tu analogii je typická struktura secundum prius et posterius, jo? Něco je prvotní, něco je následné a nemusí tam být vždycky kauzální propojení. Dobře. Aristoteles ale spojuje samozřejmě, že jo, tyto dva pojmy a říká, že každá věda musí být o principech a příčinách předmětu, který zkoumá. Jo, čili teď jde o to, jestli to je přijatelné. A co tím teda Aristoteles vlastně myslí? Má na mysli, první problém, za prvé je, zda Aristoteles má na mysli těmi pojmy kauzy a principu, ohledně nich se má odehrávat vědecké bádání, reálné kauzy a reálné principy. Jo, čili zda tam jsou, napíšu, reálné kauzy a principy. Jasně, čili řekněme, reálné kauzy, tím myslím skutečně materia, forma, eficience, případně finalita. Jo, čili teďka jasně, myslíme tou reálnou kauzou toto, jo. A ty principy v tomto případě by v podstatě se shodovaly, jo, s těmi kauzami, jo. Když budeme hovořit o materiální příčině, anebo o materiálním principu věci, tak v tomto pohledu by to vlastně znamenalo jedno a to samé. Řekněme, vemte si, že třeba Aristoteles v té své sedmé knize se ptá,
co je reálnými příčinami, a, nebo v čem spočívají reálné příčiny a reálné principy skutečnosti, nakolik je skutečnost, neboli soucna, nakolik je soucnem. Čili jo, tam se skutečně zdá, že orientuje tu svoji pozornost na ty reálné kauzy a reálné příčiny, nebo na reálnou strukturu, protože ta forma znamená struktura v podstatě, jo, na reálnou strukturu skutečnosti. Dobře, ale kdybychom přijali toto, tak bychom neinterpretovali správně Aristotela. Protože Aristoteles, samozřejmě, i toto zkoumají vědy, ale ne všechny vědy. Ne všechny vědy jsou orientované na reálné kauzy a na reálné principy. Vemte si, je třeba noetika a logika věda. Jo, Aristoteles teda tu noetiku nerozlišuje od metafyziky, ale třeba logika. Logika je pro Aristotela věda. No je. Je to umění i věda. Jo, pro Aristotela. Umění i věda. To znamená, jestliže pro Aristotela logika je věda a každá věda má hledat příčiny a principy předmětu, ohledně kterého se odvíjí ten vědecký výzkum, tak tady co to znamená v té logice? Co hledá ta logika? Nějaké reálné, jako eficienci, nebo mohli bychom říct nějakou strukturu teda, jo, ale tady je třeba zavést pozornost na takzvané druhé analytiky, jo. Druhé analytiky, což je dílo, které je součástí organonu, jo, čili souborem těch, je tam šest logických děl, mezi ně patří druhé analytiky. A vzpomínáte si určitě na tu pasáž, kde Aristoteles říká, že premisy sylogismu jsou příčiny konkluze. Premisy sylogismu jsou příčiny konkluze. Čili jinými slovy, předpoklady nějakého důkazu, každý důkaz musí mít nějaké předpoklady, z nich se vyvozuje závěr. Ano? A Aristoteles popisuje ten vztah mezi předpoklady a závěrem kauzální terminologií. On říká, že ty předpoklady jsou kauzy, čili příčiny té konkluze. Neboli proč ta konkluze plyne? Protože je zapříčiněna. Zapříčiněna těmi předpoklady. A co to je? Jo? Čili ty předpoklady jsou principy té konkluze a nebo kauze té konkluze. To jsou nějaké reálné příčiny nebo reálné principy. V podstatě tady má Aristoteles na mysli, že ty předpoklady, to je důvod, to jsou důvody, které zapříčinují neboli odůvodňují tu konkluzi. Proto v podstatě, jestliže Aristoteles požaduje pro každou vědu zkoumání principů a příčin, předmětu svého zkoumání. Tak to jsou ano, příčiny, principy mohou být reálné, ale mohou to být tak pouhé logické důvody konkluze. Pro Aristotela věda je co? Soubor odůvodněných tvrzení. A ta věda může být čistě o důvodech, vůbec ne o žádných reálných příčinách. O důvodech. A vemte si, že v těch omezených poměrech lidského poznání, které Aristoteles velice dobře znal, kolikrát ty premisy vůbec nejsou ztotožnitelné s nějakými reálnými příčinami. Naopak, ve skutečnosti se jedná o něco, co je zapříčiněné. Protože kolikrát, vemte si, Aristoteles není ani Hegel, ani Spinoza, kteří prostě říkají, že věda je vždycky věda od reálných příčin směrem k reálně zapříčněnému. Pro Aristotele, kolikrát věda se odvíjí od toho, že si jako předpoklady klade to, co je reálně zapříčněné. A jde směrem k příčinám. Je to tak. A posteriorní poznání, co to znamená? A posteriorní poznání, které u Aristotela je velice významné, znamená,
že vycházíme a argumentujeme na základě fakt, která jsou ontologicky odvozená, čili posteriori, ontologicky, jo, ale pro nás jsou primární. A jdeme směrem k tomu, čili k příčinám, směrem k něčemu, co je, řekněme, ontologicky primární, ale pro nás je to posteriori. To znamená, že my vycházíme z toho, co je, co není žádným principem ve skutečnosti, je to tak? Ale to, co je, v podstatě ontologicky derivované, sekundární, zapříčiněné. Čili ty premisy důkazů jsou pouze logické důvody závěru, který plyne. Ale to nejsou žádné reálné příčiny. To se nekryje s reálnými příčinami. Čili pro Aristotela věra je soubor odůvodněných tvrzení a každá věda musí hledat kauzy a principy a tam se musí dodat i důvody. Jsou tam důvody. Čili pod tu terminologii, jo, IPA anebo arche patří i to, co se dá nazvat logický důvod. Já to tady nemám, to jsem si nevzal, ale třeba Tomáš Akvinský v tom jiném komentáři říká, že to, co musí každá věda zachovat, je racionální postup. A racionální postup znamená, že jde od jednoho k druhému, od důvodu k odůvodněnému. A to stačí. To stačí. Čili do toho nemusí vstupovat žádné reálné příčiny. Čili ten důvod je důvodem toho, že plyne ta konkluze. Čili je to jakýsi princip té konkluze, nebo kauza té konkluze, ale nemusíme myslet v žádném případě na reálné příčiny. No. Čili to je jenom takové vyjasnění, když Aristoteles požaduje po vědě, aby zkoumala nějaké principy a nějaké příčiny. Dobře. Teďka ten paragraf 11.4, jo, vy nemáte text, jo, tak já vám ho dám. Aby mě nějaký zbyl teda taky. Takže zatím je to toto, jo, a vám dám teda taky. Takže paragraf 1146 říká, jo, dobře, Quae quidem principia aut sunt certiora quo ad nos sicut in naturalibus, čili ty principy, ohledně nich se odehrává vědecký výzkum, každý vědecký výzkum, jsou buď, řekněme, jisté quo ad nos ve vztahu k nám, sicut in naturalibus, jako v přírodních vědách, quia sunt propinquiora sensibilibus. Protože tam se vychází z něčeho, co je smyslově vnímatelné. Aut simpliciora et priora secundum naturam, anebo se jedná o nějaké principy, které jsou jednodušší a prvotnější ve skutečnosti, sicut est in mathematicis, jako v matematice. Čili Aristoteles spíše tady říká, že ty matematické principy jsou pro lidský intelekt mnohem jistější a názornější, jo? A v těch ostatních vědách, jako třeba v přírodních vědách, je tomu jinak. Dobře, a říká cognitiones autem quae sunt sensitive tantum, pouze smyslové poznatky, non sunt per principia et causas. Nejsou založeny v principech a v příčinách. Sed per hoc quod ipsum sensibile obiecitur sensui. Ale zakládají se v tom, že to, co je smyslově vnímatelné, se prezentuje smyslu. Čili tam vůbec nehraje roli nějaká na úrovni smyslového poznání, zohlednění kauzality a principů věcí. To je prostě čistá fenomenická prezentace věcí. Discurere enim a causis in causata vel e contrario, ale pohybovat se od příčin k zapříčiněnému, anebo obráceně, čili od zapříčiněného příčinám, non est sensus, nenáleží smyslu, sed solum intellectus, ale pouze myšlení. Pouze myšlení. Jo? Dobře. Čili to jenom k tomu počátku té první kapitoly. A teďka pojďme na ten paragraf 1147. To, co je třeba říci, že ten ty pojmy, kauzy a principů v Aristotelově myšlení jsou hluboce nejednoznačné. Jo? Čili zase jsou analogické. To znamená, neznamenají jedno. Jo? Může tam být fyzická působnost nebo pouhá principialita bez fyzické působnosti, anebo to může být pouze logický důvod. A to všechno se dá označit jako kauza. Jo. Čili zase jo, si uvědomit, že to není nepřesnost Aristotelova myšlení, jo, ale vyplývá to z čeho?
z té bohaté strukturovanosti skutečnosti.